BIMTech Tools nově najdete novou funkci, kterou je elektronické razítko. Elektronické razítko spustíte standardně v palece nebo v meníčku. Ta aplikace vám umožní nastavení celého toho podepisovacího procesu. Ten se skládá z QR kódu, který můžete umístit na svůj výkres, takže ve chvíli, kdy vy si uložíte tady ten QR kód a dáte ho do nějakého PDFka, tak v tu chvíli ta naše aplikace ví, že na to místo vy budete chtít umístit ten daný podpis. Takže takhle jednoduše kliknutím si ho stáhnete. Zároveň do té aplikace lze umístit náhled autorizačního razítka, takže zase opět velmi jednoduše kliknete, vyberete autorizační razítko, který máte někde v obrázku, PNG, JPEG, je to jedno. A to si takhle jednoduše vložíte do té aplikace. No a teď si teda ukážeme to použití toho QR kódu rovnou v aplikaci. Tak tady vidíte, že máme výkres. V tom výkresu máme vloženou nějakou šablonu výkresu a v té šabloně výkresu tady vidíte ten QR kód, což je standardně obrázek, který je vložený do té šablony. Můžete ho vložit nejenom do Archicadu, do Revitu, ale třeba i do Wordu. Takže prostě tam, kde použijete tady ten QR kód, tak tam následně, ať je to libovolný aplikace, tak tam následně bude umístěno to vaše autorizační razítko, včetně kvalifikovaného podpisu a včetně časového razítka. Tak, a teď si teda uložíme samotný výkres, což uděláme zase. Takže přidáme si další výkres do složky. Všechny ty výkresy se dají podepisovat naraz, hromadně, takže prostě jenom vytvořte PDF, dejte do složky, můžou být v podadresářích, to ničemu nevadí. Takže takhle si ho jednoduše uložíte. Je úplně jedno, jak máte nastavený to PDF-ko, jestli máte nějaký další nastavení PDF. Ta naše aplikace si to překonvertuje do PDF A3B, což je ten formát, který potřebujete pro to, aby to byl validní archivní PDF soubor. Takže tady je to v podstatě jedno, jak to uložíte. Stačí takhle jednoduše uložit. No a teď to samotné podepisování už je vlastně velice jednoduchý. Vy si kliknete tu aplikaci, vyberete si složku, takže tady dáme elektronické razítko vstup. A vidíte, že to našlo 6 validních souborů, které budou podepsány. No a teď stačí vybrat výstupní složku. A to je celé, co musíme v tuhle chvíli udělat. Teď stačí kliknout podepsat. Vybereme konkrétní razítko, kterým chceme podepsat ten dokument a posléze to po nás vyžaduje QPIN, tak ho jenom zadáme. Teď dojde ke konverzi všech těch souborů do toho archivního formátu. Tak a proběhlo podepsání všech dokumentů. Co ještě dobré zmínit, tak v rámci BIMTech Pro máte zdarma 100 elektronických razítek měsíčně, takže nemusíte kupovat časová razítka, jsou součástí této aplikace, nemusíte nikam zadávat nikde žádný servery časových razítek, to všechno jsme vyřešili za vás, máte to rovnou vyřešeno BIMTech Tools. A když se podíváme na výstup, tak tady vidíte, že máme 6 souborů vygenerovaných a
Teď, když si ho otevřeme, tak vidíte, že tady je autorizační razítko a vidíte, že to je validní certifikát, který obsahuje časové razítko. Nechávali jsme si verifikovat, že ty naše soubory jsou podepsány správně, takže jsme to posílali na stavební úřad. Vše je v pořádku. A co si myslím, že je také v pořádku, tak je šetřit si čas při podepisování dokumentace. Tak díky za pozornost.